Strana 23, úvodní žlutý rámeček, co vidím? Vidím tady čtyři totožné mnohoúhelníky, přesněji čtyř úhelníky a ještě přesněji čtverce. A tyto čtverce vidím rozdělené na dvě části, na modrou a bílou. A dole obsah rovná se 2 cm čtverečné. A to napsané všude. Co se tím mám naučit? Nevím. Jdu se podívat na video, třeba to pochopím tak ještě jednou. A pozor, co tady máme? Tečkovaný papír přeměřuji vodorovně vzdálenost mezi tečkami 1 cm, svislé, také 1 cm. Takže mohu říct, že čtverec, který takhle spojíme, nejbližší ty tečky, vodorovně a svislé, tak má obsah, zabírá plochu jednoho centimetru čtverečného. Tak, to máme z minula. A teď je tady čtverec a ten je rozdělený na modrou a bílou část. Kdybych počítal... Obsah toho celého čtverce, tak to je 1, 2, 3, 4 cm čtverečné. A Modře. Jo, já to vlastně mám obsah té modré části a to jsou pouze 2 cm čtverečné, to je vlastně polovina. Takže teďka jsme ten čtverec rozdělili vodorovnou čarou také na poloviny, protože ta modrá část má 2 cm čtverečné. A pozor, teďka jsme to rozdělili takhle šikmo, úhlopříčkou. A mám počítat, jo, tady je jasný, če centimetr čtvereční. A tady vlastně to dá dohromady ten druhý. Takže to je taky polovina. Mhm. No a teďka se to rozdělí jinak, šikmo, pomocí uhlopříčky, jeden centimetr čtverečný a druhý centimetr čtvereční. Zase je to rozdělené na polovinu. Takže fajn. Takže já, i když nemám celé čtverce, když mám ten čtverec takhle rozdělený úhlopříčkou, tak můžu a dva te, tyhle dám dohromady, tak to dává také dohromady 1 cm čtverečný. Hm, to by se dalo použít tady v druhém cvičení. Přečteme si zadání. Vypočítejte obsah celého mnoho úhelníků a obsah jeho vybarvené části. Tak, tohle jsme tam měli. Já si ještě to jednou ukážu. To rozdělím to dodatečně ještě na ty další čtverce, takže celek 4 cm čtverečné, no a ta zelená část 2 cm čtverečné. Byla, je to polovina. Tak a teďka ještě jednou. Když vemu celek, 1, 2, 3, 4 cm čtverečné a teďka ta zelená část. Tohle je 1 cm čtverečný, tady ta půlka a tady ta půlka dá dohromady ten druhý centimetr čtvereční. Mám pravdu? Výborně. Tak. Aha, a co tady s tím? Takže celek, to je jasný. Jeden, dva. No a i ta úhlopříčka to rozdělovala na polovinu. Tak by tohle byl, zelená část by měla být 1 cm čtverečný. Ono, tohle to by se dalo vejít sem. Jo, vidíte, Já bych to překlopil. Tak a tady D, takže celek. Toto nemusím ani tady si pomáhat, to vidím, že jsou 4 cm čtverečné obsah. To je ten čtverec, no a ta zelená část. No to si teda pomůžu, jaký má obsah ta zelená část. Jo, je to jasný tady ta půlka. A když bych to takhle překlopil, tak to jsou dvě půlky dohromady a to je 1 cm čtvereční. Mám to dobře? Mám? Fajn. No, když si vemete tečkovaný papír a pomocí vodorovných a svislých čar narysujete nějaký mnohoúhelník a v něm Pomocí uhlopříček si tam narysujete nějakou zabarvenou část, můžete počítat docela zajímavé obsahy.